Já vás vítám u nového videa. Právě jdu Tobíkovi natrát travičku. Chci jenom říct, že začínám řešit to, jaké je. Že se vlastně skoro vůbec nepohybuje. Jako chodí na záchodek, ale vůbec jí papa vyručuje potravu, ale vůbec neběhá, není aktivní. Tak jsem volala veterinářce, jestli je to v pořádku, jestli se jí to zdá a jí se to nezdá. Řekla, že mám králička vrátit, ale to se mi nelíbí, já Tobíka chci mít. Tak se ségrou pojedeme k veterináři panu Procházkovi do Olomouce a snad mu pomůže. Snad řekne, že je jenom línej. Tak Tobíková oblíbená hračka, už je to aj okousaný, jak vidíte. Už si s ním pohrál. Tady v té dírce bylo to samé, co je tady, to už sundal, já jsem to vyhodila do koše, aby to nespolk. A piluje si o to zobky. Tak a teďka nesu Tobíkovi snídaní. Má tam granulky, vlastně mrkvičku usušenou, jablíčko. To má rád. Teď mu to tady položíme. A hnedka se na to vrhne. Tak, vážení. Já mám tyhle dva tuhé šampóny. Tento jsem si kupovala předtím. Tenhle je novej. Tenhle je teda s avokádem. Je 99% je teda tuhý šampón. Tady tenhle ten je vegan. Myslím si, že dokonce bude s aloe vera, teda aspoň podle toho tak voněl. Tady vám to, ale ono se to podle mě bez tak nepřiblíží.
No. Ale prostě je přírodní, já preferuji přírodní kosmetiku, je vegan a strašně hezky voní. Tak tyhle dva jsem vám chtěla doporučit, jestli také si umýváte hlavu tuhým šamponem, tak zkuste tyhle, jeden nebo druhý, protože za mě teda tenhle je lepší, ale tenhle teda stal 69 korun, tenhle přes 100, ale tak zkuste, každému pasuje něco jináčího. My vás vítáme u dalšího natáčecího vlogu. Právě jsme jeli asi hodinu. Ano. Hodinu jsme jeli vlakem, další vlak na nás bohužel nepočkal. Teďka jsme Nezamyslících, jedeme na fotbal. Do Komisíže? Proti komu hrajem? Hrajeme proti Uničovu. Takže budeme v Befaní Kroměříži. Moraváci. Moraváci. Že? Jak se jmenuje ta hymna? Hanácká hymna, že? Ano. A zítra je festival. Bude tam Voxel. A těšte se na videa. Už jsme v Arboretum a zdravím vás. My vás zdravíme, jsme v Arboretum. Za 2 hodiny začíná koncert. Ano. Za 2 hodiny nám začíná koncert a tady je mapka. Tady vlastně je rybník, tady bude hrát ten Voxel v jízdárně a teďka jsme někde. Kde jsme zhruba? Zámek. No, někde tady jsme. Tak a bude hrát teda Voxel a spol.
a natočím vám to do vlogu. A tady jsme na stanovišti, kde bude koncert. Tady je už připravené pódium. Tady je připravené pódium. A za hodinu a tři čtvrtě tady bude koncert. Tak, tady je takový hezký altánek a my si s Tomem, s přítelem tady dáme pití. Koupili jsme si proliny. Já mám ráda lesní plody bez cukru. Takhle to tady vypadá. To mě překvapilo a mě taky, že tady mají tak hezký lavičky. Že tam mají napsané na každé té lavičce, kdo ji vlastně udělal, kdo ten člověk byl. Koho tam máš ty, Tome? Nikoho. To tady na té lavičce nikdo není. Ale na všech ostatních lavičkách jsou, že, Tome? Ano. Tak rozdělej pití a napijem se. Chci v dálkách plout, poznat každý kout, ale nech mě se ještě jednou nadechnout. Sním tím tím, něco mezi tím, plavě svár a žár, který neuhasím. Chci v dálkách plout, poznat každý kout, ale nech mě se ještě jednou nadechnout. Tak vám přeju krásný zbytek víkendu. Už ho moc nezbývá. Když si jen tak jdu naší ulicí, já usmívám se na všechny i na svět se mračící. Oni nechápou, a buď hned sklopí zrak, nebo mě nazvou, takže si významu musím pak ve slovnících vyhledat. V naší ulici na sebe lidi zvou, hádaj se o všechno, o co je můžou. A když kolem nich pak projdu z vesela, on se zbavil docela, la la, ten kluk mi moje, je, vůbec není jako vy, vás jsem za to rád. Rabadabam, rabadabam. A když si jen tak jdu naší ulici, kdy myslí, že je svou dobrou náladou pro nici, přes okna svých aut, zatmavený do černá, jak je ta ulice nádherná. V naší ulici se lidi pomovaj, udělaj cokoliv, když tě z toho mají. A když domů
to uděláme malinko rock'n'roll trošku, protože to máme rádi. Už nejsme nejmladší, ale máme rádi tenhle old schooleče. To ještě jednou, ale se zbavilo celá a vy, ten kluk mimo je vy, a vůbec není jako my, no a jsem za to rád. Tak si přátelé, mějte krásně, krásný zbytek neděle, krásný zbytek víkendu a třeba někdy zase na